Vítám tě, ty, kdož sleduješ toto video. Moje jméno je Syneček 11 a tohle je můj meč. OK, to nemá smysl tohle. Dobře, já jsem Syneček 11, zdravím vás u Kingdom Come Deliverance. OK. Když zastavíš uprostřed dvou měst a dáš externí zakázky, tak se ti zobrazí na celou měst. Fakt? Ale máme tu donate od počkej. Oni jsi někdy tak zase to mel a snak si chte. WTF. No to bylo asi těžko. What? Kamo, mě posunula prostě úplně ta míchačka, WTF. Lol, tak to jo. Ty vole, já jsem ho netrefil. Můžete mi prosím říct, co to mělo zase znamenat? Já to už fakt nechápu. Půjč si náhrad. Tak to zase tolik nám asi jako nepůjčejí. Tam úplně představa, přijdete do banky a oni, no tak proč chcete půjčit ty finance, jako že potřebujete tady nevím, nějakou techniku koupit nebo něco a my. No já chci koupit hrát. A oni, a proč chcete koupit hrát? No já nevím, prostě tak chci hrát, prostě easy. Kámo, nejlepší to je ta zelená rybička. Protože ono, jak máme green screen, tak je to celkem hodně creepy. Ty vole. To je creepy jak svině. Čum jde na to? To je hodně zajímavé, jak to odebralo tu zelenou barvu. Ehem. Ty budeš mít hvězdička sehna jako ptipek z reklamy. Ten odkaz to naštěstí nečetl. Hvězdička. Co to bylo, kámo? WTF ty hvězdičky, proč? Co? To si zemíláte srandu? WTF? OK, to je taky možnost. Já jsem mluvil o velkém kopci, ale že to dopadne takhle jsem teda netušil. Dobře. OK. Chybičky by nějaký se našly. Hele, dobrý, počkej, vyjedem. Já tomu věřím, že to vyjedem. Já jsem myslel víc skok teda. No, to už by se dalo nazvat skokem. Ajajaj. Pff, ty krásně dělej otece. Hej kámo, ty songy fakt... O, oh, děkuju. No to jste... Beru to zpátky s tím, děkuju. Právě jste to úplně zabili. Nemáš. Nejvíc se mě baví u téhle klávesnice je to, že můžu random vytahovat tlačítka. No to je jedno, to jsem už dělal někdy na streamu, to nebudu dělat znovu. Tak, zase nic. Buď, čekaj, ok, čekám. To budu takhle, aby se tam dostal a pak to bude v pohodě. Jednou to vyjde. Hele, ještě není na to, že není žádný příkaz, jo, na tu soutěž. To bude udělaný úplně jinak, ta soutěž. Ani to nebude přes mail, bude to prostě přes Twitch rovnou takhle.